vítáme u dnešního vlogu, že? Přesně. A dneska, jelikož včera nám teda pršelo docela dost a hlásili deště i na dnešek a mělo by teda 18 stupňů a pod mrakem, jenom horko a je, auto nám ukazuje, že 21 stupňů, ale i tak mi přijde, že je normálně větší teplo než ten první den, kdy nám to ukazovalo, že je 24 stupňů, tak nevím, kde se stal error. No ale každopádně tím, že se má odpoledne zatáhnout, tak se vydáváme do hlavního města Kypru, je to Nikosie. A zajímavostí je to, že leží na hranici mezi severním a jižním Kyprem, takže uprostřed města je i hraniční přechod a dělí se vlastně na tureckou a řeckou část, takže vlastně budeme blíže té turecké části teďka. No a další zajímavost je, že turecký severní Kypr uznávají pouze dvě země a to je ten severní Kypr a Turecko, jinak nikdo. Což je takové celkem fun fact. No takže se tam jedeme podívat a uvidíme, kolik toho ještě dneska stihneme a co uvidíme, no. Jak je tady teď to červené, tak tam je turecká vlajka. Jaj, je tam. Tady to natáče, ty památky, krásné památky. Tak jsme teď přijeli na hlavní ulici v Nikosii, Ledra Street. Měla by to být nákupní hlavní ulička. Tam potom dojdeme, ale už to začíná tady. Jo, ještě tam jako nejsme, jo? Skoro. Tak a teď jsme tady přišli na takové náměstíčko. Podle mě je tady rozdělení mezi tou moderní a tou starou částí. Asi jo. Že jste moderní, jakoby tady, vlezeš potom do té staré tady. Nerozděluje se to na tu tureckou a ne, to ne, část? To bys musel přejít s pasem přes hraniční přechod. Jako tady dole? To je umělecké dílo asi nějaké tady. To spíš připomíná vánoční trhy. Ne, dívej. Nikosie, jak jižní Kypřané říkají Levkosie, je velmi zajímavé místo, jak se ta moderna kloubí s těma starýma věcma. To je jak nějaký park, to tam vypadá. Ale kolik? A tam jsou normálně soby na sněhu, takže tam je Winter Wonderland. Tak na jedné straně moderna i moderní most a na druhé straně stará část. Tam se říká umět vyvážit architekturu. Já nevím, jestli ta stará část myslí. Ne, vypadá to tak. Tak podle mostu každopádně. Takže jdeme se kouknout dál, jo? Jdeme dál. Kde jsme přišli. Tak už jsme asi se dostali k tomu přechodu do turecké části. Takže vám ukážeme, jak to vypadá. No prostě přechodu prostřed města, to je celé. A jaké máš pocity z Nikosie? No jako pro milovníky shoppingu nebo prostě nakupování je to dobré, ale
Jinak je to prostě spoustu obchudků na jednom místě. Jsem tam nějaká pěkná historická budova, to jo, ale je to proložené i tou modernou. Je taky myšmaš, není to takové jakby, že... Ale myslel jsem si, že to bude více takových starých obchodů, a nevím, s kořením. No, no, no. Nebo něco takového, jako co tě donutí vejít, ale jsou tu mekače, Starbucksy, H&Mko, jakože no, a přechod. That's all. Tak byli jsme teďka právě v Turecku asi 15 minut. No prostě ulice pokračuje dál a vypadá víc turecky než evropsky. Takže... Tak takže no. Zážitek 15-minutové Turecko bomba. Přesně. Ale asi jsme zjistili, že jsme více na přírodu než na města. Takže se tu jenom tak jakože blomckáme, protože ještě pršelo. Tak jen tak jakože chodíme a... Snad zítra už bude líp, aby jsme mohli do přírody. Tak jsme přijeli do přístavu v Larnace a jdeme to tady prozkoumat, že? Jo. Ale tady bych se na tom okamžitě pobyl.